zatroubí, tedy tudut je to tutut. Hej hop, moji draci, vstávat! Vstávat! Kdo si se chlapci dělá legraci? Kdo si se chlapci dělá legraci? To jsou pom a pom. Hej hop, moji draci, vstávat! Vstávat! Kdo je ve vodě pořád v pohodě? Je to šplouchalka. Hej hop, moji draci, vstávat! Kdo tu prosviští velkou rychlostí, je to zumzo. Vstávat, drakouši! Hej hop, moji draci, vstávat! Vstávat! Dělá neplechu bublá do vzduchu, draci už jsou z pelechu. Disko bubliny! Tohle je speciální bublina. Ryba! Kachna! Žába! U všech bublin, co to je? Tanec? A ano, je to velká legrace. Bude to nejlepší tanec všech dob. Hej, Floro, proč se nepřidáš? Naučíme tě kroky. Moc ráda. A může drakouš také tancovat? Jasně, že může. Čím víc, tím líp. Nejsem si tím úplně jistý. Nejsem moc dobrý tanečník, Floro. Ale no tak, drakouši, bude to legrace. Tady, chytej! Dívej se! Nejdřív skočíš na levou nohu, potom na pravou, pak levá, levá, pravá, pravá. Vidíš? Nic to není! Hudbu prosím! Levá noha, pravá noha, levá, pravá, Můj ocas! To opravdu bolelo! Promiň, popletl jsem si levou nohu a pak pravou nohu. Ty jsi nedával pozor! No tak, drakouši, zkusíme to pomalu. Opakuj po mně. Levá noha, pravá noha, levá, levá, pravá, pravá. Levá noha? O ne, to je moje pravá noha. Ne. Au. Promiň. Poslyš, drakouši, nechceš radši místo toho pouštět hudbu? Ano, dobře. Je to lehké. Jediné, co musíš, je zmáčknout knoflík na pravé straně. Jasný? Knoflík na pravé straně, jasný. Můžeme? Ano. Hudbu prosím. Knoflík na pravé straně, knoflík na pravé straně. Pospěš si, drakouši. Co? Drakouši, zmáčkl se špatný knoflík. Promiň, nechtěl jsem. Není to tak těžké, jsou tam jen dva knoflíky. Levý knoflík a pravý knoflík. Vůbec si nedával pozor, drakouši. Dával, nemůžu za to, že si prostě pletu levou a pravou stranu. Proč u všech prasklých bublin netančíte beze mě?
Drakouši? Radši ho nech, ať se trochu uklidní, Floro. Ano, vrátíme se k naší taneční zkoušce. A víš, ten tanec musí být perfektní. Co kdybych ti vyfoukl speciální bublinu? Tady je. Krasíku, tuhle bys neměl praskat. Je to speciální bublina. Je mi smutno. Kéž by tu byla Flora. Určitě by se jí líbila moje speciální květina z bublin. Používáme střapce a kuželky a švihadlo. Kéž by tu byl Drakouš. Mohl by vyfouknout nějakou speciální bublinu. To by bylo opravdu prýma. Ale Floro, ty přece také umíš bubliny. Ano. Ne, chrastíku, říkal jsem ti, speciální bubliny se nepraskají. Už ti žádnou bublinu nevyfouknu. Slib, že ji nepraskneš. Tak, dobrá. Ne, ne, chrastíku! A Drakouši, chyběl jsi mi. Promiň, že jsem na tebe byla ráno ošklivá. Taky promiň, Floro. Floro. A pomůžeš mi teď s tím tancem? Co když se mi zase znovu bude plést má zpravou? To nevadí. Slibuju. Tak dobře. Hudbu, prosím. Tvoje bubliny byly ty nejlepší. České znění připravili Alena Kokrdová, Petr Rychlý, Juba Krbová, Jan Šimik, Jarmila Švehlová, Radovan Vaculík, Viktorie Taberiová, Terezie Taberiová, Pavla Satorie, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Janoš Vaculík. Vyrobila Česká televize 2013.